Ahej zlatíčka, dnes si přečteme pohádku Čarodějná tyč. Dva bratři orali na poli. Avšak jen mladší pracoval do únavy. Starší si hověl na mezi a mladšího Cyrila ostrými slovy stále pobádal k větší rychlosti. Cyrila konečně přešla trpělivost i zaril s takovou silou pluh do černé půdy, že se s řinkotem vejpůl přelomil. Ale v tu chvíli z hlouby země vyrazila na povrch kovová tyč, na jednom konci uražená, která se na slunci třpitila jako zlato. Starší bratr vyskočil, vytrhl Cyrilovi pluch z ruky a zlostně se rozkřikl. Klič se odtud a vícekrát mi domů nepřicházej. Nevíš, jak jsme draze koupili pluh A teď si jej tak lehkomyslně zničil. Proč mě neustále popuzuješ? Odpověděl prudce Cyril. Ano, půjdu odtud. A to okamžitě. Mám těch tvých výčitek a tvrdého rozkazování právě dost. Pracují od rána do noci v potu tváře. A tobě toho ještě není dost. Zkus tedy sám. Jinde si štěstí vyhledám. Tuto tyč vezmu s sebou místo cestovní hole. A Cyril vydal se opravdu na cestu. Potěšen, že se zbavil zlého, nespravedlivého bratra. Když ušel několik mil a dostal se do zcela neznámé krajiny, potkal starou škaredou žebračku. Na zádech nesla nůši přikrytou plachetkou, která se stále zvedala, jako by se z nůše něco mocně dobývalo ven. Co pak to neseš, babičko? Tázal se jí Cyril a aniž čekal na odpověď. Strhl plachetku z nůše, ale polekaně odskočil. Pestrobarevný had se z ní vymrštil vzhůru, dopadl k zemi, zasyčel a ujížděl přímo k Cili Cyrilovi. Mladík napřáhl kovovou tyč a dobře mířenou ranou utěl hadovi hlavu. Babice zlostně vykřikla a když se Cyril po ní ohlédl, byla ta tam. Zmizela, jako by ji země pohltila. A před jeho udivenýma očima stál sličný mladík v nádherném kroji. Děkuji ti, šlechetný muži, že jsi mě vysvobodil, pravil vřele. Ta baba je čarodějnicí. A největší nepřítelkyní mého otce. Aby mu způsobila žal, proměnila mě v hada a mou milou sestřičku Maju zaklela. Bůh ví, v jaké zvíře. Pojď nyní se mnou k mému otci, který je nejen velikým a bohatým pánem, nýbrž také mocným kouzelníkem. Avšak žal, proti té zlé babici nemá žádné moci. Snad se tedy tobě podaří mou drahou sestřičku z jejího zakletí vyprostit. Je tak krásná a dobrá. I zavedl Cyrila do pěkného kamenného domu, jenž náležel jeho rodičům. Otec jim vyšel vstříc a poznal, že se to vrací jediný milovaný syn s radostným výkřikem mu padl v náruč. Zde je můj ochránce, ukázal syn na Cyrila. Kdyby jeho nebylo, nestál bych nyní před tebou. Otec vroucně tiskl ruku Cyrilovi a vřelými slovy mu děkoval. Nezasluhuji vašich díků, bránil se Cyril. Vždyť jsem chtěl pouze hada zabít, abych sebe ubránil a ani jsem netušil, že tím tvému synu prokáží dobrý skutek. Rád bych se však nyní pokusil o vysvobození tvé dcery. Pověz mi jenom, kde bych ji hledal, a co bych učinil, abych ji vyrval z drápů té čarodějnice. Ach Kéž by se ti to podařilo, kéž bych ještě, než navždy oči zavřu, spatřil svou rozmilou Maju, která byla sluncem mého života, pravil pohnutý stařec. Avšak dříve, než přikročíš k činu, musíš se posilnit jídlem a spánkem. Jak vidím, jsi dlouhou cestou znaven, a doprovodil ho do pokoje, kde bylo vše upraveno k jeho pohodlí. Cyril se nasytil u hojně zásobeného stolu a pak se položil do bělounkých podušek. Avšak touha, co nejdříve přivést Maju strápenému otci, mu nedala dlouho spát. Vstal brzo, ale marně se zháněl po svém prostém šatu, na jeho místě nalezl zcela nový, krásný oděv. Do něhož se po krátkém váhání oblékl. Načiž vstoupil do pokoje starého kouzelníka. Rád bych se vydal brzo na cestu, oslovil ho. Pověz mi, kdy a kde mám tvou dceru hledat. Nevím sám, kde je skryta, odvětil kouzelník. Musíme se na to otázat mocného ducha světla. Cyril byl velmi dychtiv spatřit ducha světla a zvědavě následoval kouzelníka, který ho uvedl do zvláštní komnaty, jejíž stěny byly pomalovány předivnými čarami a obrazci. Na stolech a stolcích Stálo mnoho rozmanitých koflíků a lahviček s tekutinami všech barev. Mezi nimiž bylo rozestavěno množství přístrojů nejpitvornějších tvarů. Byla to komnata, v níž stařec zažehnával zlé duchy, vařil léky pro nemocné a spytoval lidské osudy. Sloužil však vždy jen věcem a lidem dobrým. Nikdy se nepropůjčil k ničemu špatnému. Nyní si přitáhl vysoké dřevěné křeslo ke stolu, pokrytému drahocinným kobercem, a položil na něj kovovou tyč. S udivením poznával Cyril, že je to jeho vlastní tyč, a nemohl si vysvětlit, kterak se sem dostala. Vždyť ji zanechal ve svém pokoji. Kterak jsem přišla moje tyč? tázal se pln úžasu. Mílíš se, odvětil s úsměvem kouzelník. Ta tyč je sice tvé na vlas podobná, ale není tvoje. Jest to moje čarodějná tyč. A ty máš její druhou půlku, která byla podlouhá léta hluboko zakopána v zemi. Obě tyto tyče mají velikou moc. Bez ní bys nebyl nikdy mého syna vysvobodil, spíše o život ho připravil. Cyril přisvědčil, že opravdu tyč vyoral v poli. A nyní s její pomocí přivoláme ducha světla. Vezmi ji do ruky a udělej s ní tři kruhy na tomto stole, vybízel Cyrila stařec. Mladík učinil, jak stařec kázal. První kruh byl jasně bílý, druhý světélkoval a třetí hořel plamenem aniž by koberci v nejmenším ublížil. Přitom se ozval rachot hromu a zahřímání se objevil na stole trůnek, na němž sedělo sličné vzdušné dítě. Z něhož vycházela oslňující záře. Pověz, mocný duchu světla, jenž si v celém světě domovem který vnikáš do všech tajnostní pozemských a sídlíš jak na nejvyšších horách, tak i v nejhlubších propastech. Pověz, kde se skrývá moje dcera Maja? Vyzývám a prosím tebe za odpověď poprvé, podruhé i po třetí. Tak zvolal kouzelník povzneseným hlasem k zářícímu dítěti. čarodějnice na svém hradě, jí vězní daleko, daleko odtud, odpovědělo dítě. Přítel můj, severní vánek, mi šeptal, že jí potkal, když tam s ní letěla. Tento statečný jinoch se hodlá za ní vydat, aby ji vyrval z moci čarodějky. Chtěl bys mu ukázat cestu k ní? tázal se znovu pro prosebně stařec. Milé rád splním tvou žádost a zítra ráno na úsvitě pošlu mu spolehlivého průvodce, který ho tam dovede. Při posledních slovech za rachotu hromu a blízkání zmizel trůn i duch světla. Druhý den, časně z rána, se dostavil jeho posel, zlatý paprsek sluneční, až do Cyrilova pokoje. Ten vsedl i hned na koně a následoval jej. Cvála je s větrem o závod za jeho zlatým svitem. Čarodějná tyč byla příčinou, že slunečnímu paprsku v běhu stačil a několika denní cestu vykonal za několik hodin. Udeřením 12. hodiny polední se zastavil jeho zlatý paprsek před mohutným zámkem, obehnaným silnou, vysokou zdí. Před železnými vraty leželi dva ohromní draci s plamenými jazyky kteří s děsným řevem otvírali do kořán hrozné tlamy na jezdce. Cyril však bezbázně se skočil z koně, uvázal jej u nejbližšího stromu a svou čarodějnou tyčí obě potvory usmrtil. Na to se dotkl železných vrat, která se sama před ním otevřela a bez potíží se dostal přes dvůr do zámku, do něho švedlo dvanáctero dveří. Nevěděl, do kterých má vstoupit, ale sluneční paprsek mu pomohl z nesnáze. Řídil se podle jeho svitu. Otevřel jedny z nich a vstoupil do velikého sálu, kde sedělo dvanáct panen a předlo. Avšak jen jejich ruce a nohy se pohybovaly. Jejich obličej byl bledý a strnulý jako z kamene a z očí prýštili jim slzy, kterými máčeli přízy. Cyril stál chvíli bez hnutí a pozoroval bedlivě, která z nich by mohla být Maja. Byla prý na svému bratru podobná a on takové podoby zde neviděl. Majo, zavolal tiše. Majo, objev se mi. V tom z kouta vyskočila proti němu krysa a smutně na něho zahleděla to bude jistě ona, pomyslel si Cyril a čarodějnou tyčí utěl kryse hlavu. Nemýlil se, byla to ona. Náhle stanula před ním Maja v pravé své podobě a vděčně k němu vstáhla obě ruce. Ale nejen ona, i ostatní pany plný radosti se vzchopily a obklopili svého ochránce, neboť i oni byli jeho přítomností vysvobozeny z moci čarodějnice. Cyril byl tak velice šťastný, že si ani nepovšiml, když se náhle v pokoji zjevil škaredý obličej staré čarodějnice, která na něho svolávala strašnou kledbu. Avšak ta neměla k němu přístup. Byl ochráněn kovovou tyčí. Neslyšel díků, kterými ho vysvobozené pany obsypali. Neměl pro nic jiného oči, než pro Maju, kterou uchopil za ruku a ze zámku vyvedl. Posadil ji k sobě na koně a rychlostí větru s ní k domovu douháněl. Jak se těšil starý otec, když viděl opět své drahé ztracené dítě. Jak jásala Maja, že je zase u svého tatíčka. A Cyrilovi, hledícímu na to jejich štěstí, se zdálo, že se dostal do ráje. Nikdy se již od nich neodloučil. Stal se Maje druhým bratrem a starému kouzelníkovi synem. Dobrou noc a sladké sny.